Bordmak versus. Kretene. Dneska ruplá, vole. Parkování drahý, dálka jak svině pro novou. Čau, je neděle 16. června, jelikož jsem zlomil druhýho skejta od včerejška, tak mi nezbývá nic jiného, než udělat nějaký dvě hovadiny na zemi. Tak se mějte, peace. Je 12. jún a pripravil som si prejazd v košickom skateparku pár trikov pre Bordmak a Versus. Šiesty, sme na Štvanici a pripravil som si prejazd jeden trik pre súťaž Bordmak a Versus. Z toho šestý Ríšo Taki Turi versus Versus! Bordmak.